Lidé narození mezi lety 1960 a 1989 jsou tou nejlepší generací vůbec, bez debat. Vyrůstali bez Google, bez chytrých telefonů, bez sociálních sítí a přesto dokázali uspět ve světě, který vyžadoval houževnatost a odolnost. Věděli, jak si skutečně povídat s lidmi tváří v tvář, jak řešit problémy bez hledání každé odpovědi online. Spoléhali se na vynalézavost, kreativitu a vlastní instinkty. Tvrdě pracovali, vážili si toho, co si vydělali a cenili si loajality. Život je naučil trpělivosti, vytrvalosti a tomu, jak vyvažovat svobodu s odpovědností. Měli svobodu hrát si venku, dokud se nerozsvítila pouliční světla, ale také disciplínu respektovat pravidla a chápat hranice. Zažili život před technologiemi i po nich a proto se dokážou přizpůsobit způsobem, jakým žádná jiná generace neumí. Umějí se orientovat jak v jednoduchosti, tak ve složitosti. Měli skutečná přátelství, skutečnou lásku a skutečnou trpělivost. Váží si hlubokých vztahů víc než povrchní pozornosti nebo okamžitého uspokojení. Vědí, jak makat, jak se obětovat a jak si užívat jednoduché věci. Tahle rovnováha staré školy plné tvrdosti a moderní přizpůsobivosti je vzácná. Proto budou vždy tou největší generací, která kdy kráčela po této zemi.